Tak myslím si, že z hráček Olomouce je vidět, že to letos opravdu baví, že se baví tou hrou, baví to i jejich fanoušky a to je žene dopředu a je to vidět i na hřišti. Myslím si, že to je v breakových situacích, které si poměrně dobře vytváří. Na Olomouc by měla platit dobrá rozehrávka a asi dobrá hra jedna na jednu, která je nedostane právě do těch zmiňovaných breakových situací. Já doufám, že ano. Na zápas v dobrém tempu, ve kterém doufejme padne hodně branek.